mladu a energickou tvář. A povídá se, že je sukničkář. Má hezkou tvář a špatnou pověst má. Co to ale pro mě znamená? Vím velmi dobře, že je to lup a rváč a že je na něj vydán zatykač. Proč by však měla něco na to dát? Vyseká ho z toho advokát. Vím, že dost pije, ach moc dobře to ví, ale já na to prostě nemyslím. Vždyť nejhezčí